Ahoj, děti. Podíváme se na stranu 28, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Dívám se na úlohu A. Sova ulovila užovku. Kolik gramů vážila polovu? Tak v této úloze není žádný matematický údaj, ale ty matematické údaje jsou zde na tom obrázku. Takže já si udělám takový zápis z toho obrázku. Tak vemu to tady. Sova ulovila užovku, tak to vemu od té sovy. Ta je tady. Takže sova. Sova a ta má hmotnost, váží 2000, 2000 gramů. Tak, to máme sovu a potom tady je nějaký had, tady se mluví o užovce, tak to je, ten had se nazývá užovka. Užovka. To znamená, že sovy pojídají užovky. No dobře, uh, užovka, její hmotnost 220 gramů a teďka, jo, tady se mluví dále, koukám o žábě, tohle je žába. Takže žába, žá, žábač, její hmotnost 40 gramů. Tak a teď se můžeme vrátit do úlohy A a přečteme si ji znovu. Sova ulovila užovku. Kolik gramů vážila polovu? Takže když se do té sovy dostala ta užovka, tak by měly mít její hmotnost by měla být větší o hmotnost té užovky. Takže 2000 a teďka můžu napsat gramy, ale potom musí být všude a nebo bez gramů a bude, budou gramy až o odpovědi. Takže já tam ty gramy psát nebudu. Plus 220 a vy už to znáte. Tohle to pamětně zvládnete rychle. No, 2000 220. Takže sova po lovu vážila 2220 gramů. Řešení? Mhm. Výborně. Tak, podíváme se na úlohu B. Tak, posuneme trošku stránku a sova si počkala, až užovka uloví žábu a teprve poté ji ulovila. Kolik gramů vážila sova polovu? Takže sova čekala na užovku, která ale nejdříve spořádala tu žábu. Tak, čili to je těch 2220 plus 40 to je kolik jo 2260 gramů. Takže v tuto chvíli sova váží polovu 2260 gramů. Tak a ještě cčko. Užovka ulovila dvě žáby o stejné váze, a poté byla ulovena sovou. Kolik gramů vážila sova po tomto lovu? No, tak zase. Sova se připravovala na lov, chtěla ulo ulovit užovku, ale ta pozor. Neulovila jednu, ale ulovila. Dvě ty žáby. Takže až semhle sem jsme to vypočítali v úloze B, takže je to ještě o 40 víc. Takže když k tomuhle přidám 40, tak to je 2000. 40 a 60 je 100, takže to je 2300. Takže sova po tomto lovu vážila 2300 gramů. Mhm. Dobře. Tohle to byla docela zajímavá úloha na potravní řetězec. Zkuste se podívat ještě někde a zjistit, co e, má za potravu něco jiného a co má ještě vlastně za potravu něco jiného. Možná, že se dostanete i k delšímu potravnímu řetězci než je Sova Užovka Žába.